Ahoj, já jsem Michaeláč z Benzone.cz a dneska si otestujeme nějaký další pedály od společnosti Rockster Music, která dodává zařízení několika různých firem. Teď jsem si tady vybral pro test dva pedály od firmy Voodoo Lab. Je to opět americká firma a dělají poměrně zajímavé věci. Předpokládám, že možná budete znát od nich Power Supply, který je hodně využívaný od této značky Voodoo Lab, je to takový multifunkční napáječ. Ale dneska tady máme tyhle krabice, je to analog, chorus a tremolo. Předpokládám, že všichni víte, co dělá chorus, co dělá tremolo, takže si pojďme jenom ukázat nějaký zajímavý nastavení, co se s tím dá dělat a jak se to vlastně dá ve skutečnosti v reálu využít. Jo. Já mám poměrně rád nastavení těch modulačních efektů hodně mírný, protože ve chvíli, kdy to přeženete, tak se prostě ztratí zvuk kytary a už to dělá takový ty efekty, jako používají třeba Korn nebo jiný metalové partičky. Tudíž vám ukážu, jak tyhle ty efekty fungují odděleně, jak fungují současně a co to vlastně udělá se zvukem, pokud jste trochu rozumný a to nastavení jako úplně nepřepálíte. No. Takže vybral jsem si proto super 3 riffy, který určitě všichni znáte, tudíž to pro vás bude velmi familiární ukázka a můžete si to doma potom i taky vyzkoušet, protože pochybuju, že někdo nezná Nothing Else Matters od Metallicy, nebo Starway to Heaven od Led Zeppelin, anebo Knockin' on Heaven's Door od Boba Dylana. Takže začneme s tím Nothing Else Matters, který máte určitě všichni strašně rádi a velmi rádi se určitě znova poslechnete. A taky se chci trochu předvést, že ho taky jako každý kytarista umím. Jo. Tak zahraju vám kousek, jak to zní vlastně bez použití těchto krabiček, suchý zvuk, tak jak mi teď leze do aparátu tady z té kytary Fender Telecaster. Tak, suchý zvuk zní takhle. Jako, že to není úplně blbý, ale není to ani nic extra, jo? Oni to mají takový, se to přelejvá, je to takový víc éterický, cinkavý a tak. A to právě se dá dohnat pomocí těch modulačních efektů. Zapneme si analog chorus, vidíte, že mám nastavený poměrně malý speed, to znamená, že ta sinusoida té modulace nebude moc znatelná, že to nebude žádný vlnění nebo nějaký jakoby třepání toho zvuku. Intenzity si dám trošku víc, protože tyhle ty Voodoo Lab krabičky trochu předpokládají, že lidi nejsou úplný blázni a že fakt to chtějí využívat v takových těch mírnějších nastaveních. A přidám si tady k tomu jenom velmi jemný delay, aby to znělo ještě trošku víc jakoby étericky, jo? Ale tady tam skutečně nastavený jenom velmi málo, to sotva asi slyšíte. Tak, teď s použitím toho analog chorusu. Už to tam hezky moduluje docela, vytvoří to takový tlustší, příjemnější zvuk, je to teda trošku už takový jako kýčovitý, samozřejmě už to není úplně moderní věc, ale spousta lidí to pořád může využívat a věřím, že kdybych nehrál tak blbej a otřepaný riff, takže to můžete využít velmi slušně. Další věc, kterou tady mám, je tremolo, taky od Voodoo Lab, který poskytuje docela hezký tremolo z těch, co jsem zatím měl možnost vyzkoušet. Zase je to poměrně docela mírná krabice, nedělá to žádný strašný peklasti, ale zní zase docela hezky vintage analogově, jo? Že to nezní nějak úplně digitálně zpraseně. Takže si k tomu zapnu teď to tremolo. Opět nastavím pomalejší speed, aby nám to nedělalo moc nějaký myhotavý zvuky. Slope máte jak ostrý ten přechod z těch jednotlivých zvuků má být. Intenzita je samozřejmě úroveň toho efektu a volume je celková výstupní hlasitost. Jo. Takže teď si to dám takhle poměrně lehce nastavený a zahraju to samý a uslyšíte ještě s tremolem trošku, jak to vlastně zní. Jo. To je fakt už hezký zvuk, který skoro
se blíží originálu, když tam to nahrávali třeba na 12strunnou kytaru ještě k tomu, takže to zní samozřejmě ještě trošku jinak, ale už jsme poměrně dost blízko a ve skutečnosti z původního poměrně blbýho zvuku. Jo, slyšíte, to je prostě obejvákový zvuk, jsme udělali úplnou stadionovou záležitost. Takže tyhle ty 2 krabičky jsou za docela rozumný peníze, pohybují se okolo 3-4 tisíc tuším, což za takovýhle pěkně analogově znějící krabice, který moc neprznějí zvuk a zachovávají charakter kytary, věřím, že jsou docela dobře investované peníze. Takže můžu jedině doporučit, samozřejmě když jenom abyste slyšeli, co to dělá v těch nejextrémnějších variantách, když pustím chorus, tady na největší peklo, poměrně vysoký speed, intenzitu na maximum, tak je to takový tak klasický zábavový zvuk smrti, jo. Tak to je vesnický kulturák, no, tak ale někomu se to třeba líbí, takže věřím, že někdo to třeba může využít. To tremolo to při největším, tady nejdrsnějším nastavení dělá taky jako slušný bláznoviny, ale to předpokládám už nikdo moc jako ani nevyužije, jo. A tak možná nějaký blázni, co hrajou třeba Korn Revival nebo tak, jo. Jo, to už jsou fakt asi použitý věci, maximálně do nějakého nu metalu nebo tak. Jo, tak slyšíte, že to už je trochu prasárna. Ještě vám zahraju to slibovaný Starway to Heaven, protože to prostě musíte slyšet. Jo. Tak, nastavím to zpátky na nějakou opět příjemnější variantu a vychutnejte si krásu téhle balady. Je to nádhera. Takže doporučuji Voodoo Lab, Analog Chorus, Voodoo Lab, Tremolo, obě 2 slušné krabice za poměrně dobrý peníze.